Tak, promiňte, že v kuse mením jazyk a tak, ale neviem, aký bude dobrý. Jo. Primárne sa natočil 2 videá maďarsky, jedno nebo nejak tak 2 slovensky, neviem, jedno nebo 2, opravte mne když tak v komentářích. Protože mám tady komunitu z rôznych národov a ja umím rôznymi jazykmi, takže byla by škoda, kdybych zaspal na Vavřínech a tak nejak, no. A k této hře mám strašný citový vztah. Měl jsem na ní úroveň 259, pokud se nemýlím. Nebo tak? Ne, já měl 150, jo. To byl druhý účet tam. A na mojím primárním jsem měl 150, jo. A tohleto. A přidali tady nové třídy. Když jsem to hrál já, tak tam byl jenom, já nevím, byl tam jenom válečník, ten lukostřelec, nebo druid, nebo co to je, a berserker, jo, a zabiják, nebo jak to bylo. Pak už jsem zažil, když tam mi přidali Barta. Bart přidali, no jasně, Bart, přidali to tam prostě. Přidali to, oni jak to přidali, tak se to dalo hrát, ale já ho nehrál, já hrál jenom tyhle. Válečník, mák, průzkumník, jo. Teraz ten zabiják, jak jsem říkal, a berserker. Dáme si tady, dáme si siláka. Síla dostane záchvat zuživosti a může proto útočit několikrát v řadě. Dejme si jeho rasu, si na to dáme nějakou takovou silnou. Každý má tady mínus do síly. Dáme si orka. Ten je třeba dobrý, koukněte se, ale my si dáme náhodný. No, tak to je už horší. Jaké si dáme jméno? Dáme si jméno. Dáme si takové jméno, jak je kanál. Fighter Bulgaria YouTube. Bulgaria k Bulharsku mám taký vztah a umím i bulharsky. A YouTube.